Recitál Marta v sovových mlínech na Pražské kampě připomene osmdesátiny legendární Marty Kubišové. V titulní roli od června bude alternovat herečka a zpěvačka Hana Holišová. Ta je už 17 let doma v městském divadle Brno. Za rok 2013 obdržela cenu tálie za roli Jany v muzikálu Papeška a televizní diváci ji znají nejenom ze seriálu, ale také jako vítězku soutěže Tvoje tvář má známý hlas. Herečka a zpěvačka Hana Holišová je hostem DVTV. Dobrý den, vítejte. Dobrý den, děkuji. Jaké to je? Nořit se do Marty Kubišové. No, nořit se do Marty Kubišové. Tak je to, je, to, je těžké vůbec na tohle téma začít mluvit a jak nebýt patetický, tak je to, pro mě to je nějaký dárek a zároveň je to takový prazvláštní nepříjemný pocit zodpovědnosti. My tady vidíme na té foce tu stylizaci, dokonce máme i srovnání vlastně s tím originálem. Tady vidíme Martu Kubišovou a vás, čili půjde během toho představení, které, které bude mít premiéru v černu, opravdu o stylizaci vizuální a třeba i hlasovou tak samozřejmě, že se nějakým způsobem snažíme přiblížit, protože je to příběh o paní Kubišové, tak aby tam byly nějaké aspekty, to je asi důležitý. Ale rozhodně se nepokoušíme o žádnou kopii, ono to teda ani jako fakt nejde, protože paní Marta Kubišová je jedna a je jako velmi specifická v, mnoh v mnohých ohledech a neumím si představit, možná někde existuje nějaká žena, která teda uh, má všechny ty aspekty, které jsou k tomu potřeba, ale moc si to neumím představit. Um, co se týká toho hlasu nezaměnitelného uh, té barvy, to je, jak ona sama říká, že to je vlastně nedomykavost uh, hlasivek, že to je jakási vada. Uh, já ji teda taky trošku mám, ale úplně jenom malinko. Uh, tam si myslím, že kdyby jsme na to nějak moc tlačili na ten hlas tak, že by to bylo asi jako nepřirozený. Co se týká jejího nádherného dlouhého těla, tak tam já asi budu mít osobně trošku jako trouble, zejména s delkou nohou. <laughs> Ale věřím, že to o tomhle úplně není. A co se týká celého nějakého toho pojetí, to je pro mě osobně takový pořád jako oříšek, protože já, já furt cítím tu potřebu, aby jsme jako zůstali nějak blízko tomu, co doopravdy bylo, protože ty věci byly i konzultovány s paní Kubišovou, aby jsme nějak byli blízko toho, jak to bylo. A e, zároveň e, zároveň víme, že ne, nemůžeme to kopírovat a, a ta stylizace stylizace nějaká do ní tam samozřejmě je nutná, ale e, ne, nemůžeme se nějak... E, Pardon, já jsem se úplně... A vy no, říkáte, mě, že... Mě zajímá, jestli... Protože vy máte zkušenosti s imitováním známých osobností z televizní soutěže, k tomu se dostaneme dál, ale jestli vlastně vás to trochu nesvádí přiblížit se natolik, aby to bylo opravdu... Vy jste říkala, že nechcete být kopie, ale jde to nebýt, nesnažit se být kopií paní Kubišové? No, no, musíme se snažit nebýt kopí paní Kupišové, protože nevíme, nevíme, reálně opravdu, jak některé situace probíhaly, jaké měly vztahy o nás s těmi různými postavami nebo pro nás postavami kolegy nebo lidmi, kteří byli v jejím životě. Nevíme to, takže se nějak domníváme a něčím jako se snažíme inspirovat ty záchytné body nějaké máme, ale samozřejmě je to určitá stylizace a je to určitá i nadsázka. Doufám, že to i lidi takhle jako na to půjdou s tím, že nejdou přece na kopii. Když jste mluvila o té zodpovědnosti, je to o to těžší, že paní Kubišová je opravdu žijící legenda mm. a že dost dobře možná na některé z těch vašich představení dorazí se podívat? No, pro mě osobně to je to nejtěžší na tom, že je to žijící legenda. Ona to jako nechce asi slyšet, nebo nerada to slyší, protože se nepovažuje za, za legendu. A já to jako chápu, protože je to prostě skromná osoba, ale s tím vším, co má za sebou v tom životě, jak se postavila k různým situacím, tak ať se na nás nezlobí, ale musí to chápat, že my tak jako vnímáme. A je to, je to těžký ta představa, že, že, ona přijde, doufám, že ji nesklameme, ona je zároveň tak velice jako velkorysá, že říká, že nám drží palce a že nám věří, ať to všechno dopadne, nám vzkazovala. takže to je jediné, co mě jako uklidňuje, že ona nebude třeba tak kritická, ale bojím se, že samozřejmě ty lidi kolem nebo ty diváci budou něco Divac, očekávat budou a že budou, budou srovnávat. srovnávat. Já když jsem hrála uh, Edit Piaf, uh, tak tam je to prostě jiný, tam uh, za prvé je v, ta osoba paní Piaf byla velice specifická. Člověk se mohl krásně uh, chytat uh, nějakých jako mnohých uh, různých detailů, který mi pomáhali, jak fyzický, tak hlasový. Těch specifik jako výrazných tam bylo, mh, tam bylo hodně a opravdu teda není to žijící člověk, takže si říkám, tak snad by mi odpustila, že někde možná až blíž k nějaké karikatuře. A ještě zpátky k paní Kubišové. Vy jste se někdy potkali? Setkali jste se My osobně? My jsme se nesetkali. Um, asi je nějaká možnost um, nějakého setkání. Kdyby. A nechtěla jste v rámci přípravy na tu roli? My jsme o tom teď tak diskutovali, nevíme, jestli je to jako, co, co je lepší, jestli, jestli se s ní potkat, anebo jestli to nechat prostě tak nějak přirozeně a nechat to setkání až na premiéru nebo po premiéře. Čili zatím to rozhodnutí je raději mít ten odstup od té osobnosti? Zatím je to takto.